Polickým symfonickým orchestrem jsem se poprvé setkal někdy před 4 roky a musím říct, že mu fandím. V dnešní době, kdy polovina z nás neustále někam spěchá a druhá polovina má nos bez přestání zabořený do svého chytrého telefonu, tihle mladí hudebníci tráví čas vytvářením hodnot. Hodnot, které baví nejen je, ale i ostatní zúčastněné. Vždycky, když jsem s nimi zpíval, nemohl jsem uvěřit, kolik lidí na jejich koncerty chodí a jak skvělou atmosféru jsou schopni vytvořit. Kromě tradičních koncertů, kde s nimi vystupují známé osobnosti české, klasické i populární hudby, pořádají i dobročinné večery. V minulých letech například získali přes 200 000 korun pro nadační fond Hospital Broumov. Teď přišla chvíle, kdy potřebují sehnat peníze pro sebe. Je nutno koupit tympány, marimbu, piano, stojánky na noty a hlavně notový materiál, aby bylo z čeho hrát. Co byste řekli, že bychom jim s tím trochu pomohli? 360 tisíc korun je částka, která pomůže tomu, aby mohl orchestr dál fungovat. Muzikanti přeci nemůžou držet jiné nástroje než hudební. Pojďme společně postavit Polčí symfonii orchestra na vlastní nohy. A já vám potom s tím zaspívám.